Jo, musíme. Pojďme. Musíme se na nějaké. Máme kotel. Ladky, má to budeme vidět. Ty to nešahni, ty to nešahni. Hej, měli bych to. Ten oheň, to je hrozný. No, to je tady hore. Dnes to tady z té strany. Drž to a budeme to držet. A No není to, je spíš je dobrý jako palice, než na kraj. Tak? Teď.